Sakra, čekala jsem, že to ještě toho stihnu víc. Teďka se stříhám smíky pro Vendom, tak doufám, že se vám zase budou líbit. A dneska jdeme na Avatara, takže se musím trošku kulturnit, protože jsme pozvaní do kina a řeknu vám na to, že dneska je tam -7, tak se mi tam vůbec nechce. Úplně se hrozím, protože my tady v tom starém baráku taky máme hroznou zimu a ráno vstávání bylo hrozný. Jinak už se nám hezky blíží Vánoce a nemám skoro žádný dárky. Takový bonus pro vás, jo. Nemám žádný dárky, ale co bych jako ještě chtěla stihnout vlastně před Vánocem, taky nějaký stream, ale nějak se ještě k tomu nějak, jak to říct, nemám na to čas, protože teďka furt někde lítáme skrz barák a tak, že už tam něco děláme a je to úplně šílený. Přijde mi, že ani YouTube nestíháme. Teďka třeba 2 dny vůbec nevyšlo video, jo, teďka nevím o víkendu snad, takže snad se polepším, že to budu stíhat, proto jsme včera točili na rychlo simíky. Ale jako myslím si, že dobrý, že Vendovi to zatím jde. Vlastně včera. Včera. No, pro vás to není včera, ale pro mě je to včera. Včera asi do půlnoci tak jsme balili balíky, první vánoční balínky, nebo respektive s vánočním merčem, že včera přišel, tak jsme je balili do pomalu půlnoci. Bylo to celkem fajn. Natočila jsem si menší videjko hledně to, jak to balím, teda jenom pár balíků. Nevím, jestli to sem dám, ale třeba jo. Na to, že jich bylo přes 50, tak to bylo celku rychlý. Já jsem si udělala první půlku, což bylo víc, asi kolem, nevím, skoro 30, a Venda se pak udělala zbytek. A já jsem se tady už jenom lepila, tak to bylo taky fajn. Příjemný, že jsem nedělala vlastně všechno. Ale celkem rychle to uteklo skrz to, že jsem si nasadila sluchatka a jela jsem si písničky. Nevím, na tohle kecací video už jsem jednou měla rozdělaný. Nevím, jestli jsem to zestříhla nebo ne, protože já jsem tam o něčem mluvila, ale už nevím, ono už to je nějakou dobu, takže si vlastně nepamatuju, o čem to bylo. Takže nevím, možná jste to tam měli, možná ne. Teď otázka. To bude spíš pro mě novinka, až to budu stříhat. No ale co? Tady já si budu informovat, že někdy teďka na Instagram budu dávat ohledně vánočního asku, jako každý rok, jak dělám, tak budu dávat někdy otázky, takže to čekujte. Kdybyste se chtěli na něco zeptat, prosím, na něco originálního, nového, a ne co je starý. Takže jak spolu dlouho jsme, jak se mám. Jak slavíme Vánoce, jak to pronášej, jak se cítí holky. Myslím si, že psi to nějak jako nereagujou, ty maximálně reagujou pak až na Silvestra, než na Vánoce, to jim je úplně uprtva. Sice vánoční stromeček už máme, ani jedna bůřt, jo, vlastně co tady stojí, a čus, takže jim to nevadí. A dala jsem si tady i světilka za sebou, vy to sice nevidíte ani teďka za světla, to ne, ale trochu to já vidět. Hezky to svítí v noci, možná to uvidíte na streamu. Takže jenom koukejte na Instagram, až tam budu dávat otázky, protože zase bych se chtěla rozpovídat, možná to zase udělám u vánočního stromku jako minulý rok. Uvidím. Vlastně teďka už by tam byla i Zoe, takže by to bylo celkem zajímavý. Takže nějaký fajn otázky mi tam hoďte. No a když jsme si řekli s Vendou, že bychom točili, nebo Venda, že by točila si svůj den jako Vánoce, jako svůj den, co dělá, ale on, co si budeme o Vánocích úplný nic nedělá, jo, protože vánoční stromeček je hotový a já vařím. A on se maximálně bude starat o videa, takže by to bylo stejné, jakože video úplně bohoubách, takže já jsem si spíš říkala, že kdybych možná to udělala, já by to bylo lepší, protože bych vlastně točila den předtím, protože já si chystám většinou bramborový salát už den předtím, protože když je druhý den, tak je proloženější, tak už je lepší, že jo? Takže bych si to asi udělala já spíš než Venda. Ale na to ještě mám jakoby týden čas, takže to vůbec jako nevadí, buď to vyjde, nebo neuvidíte, nebo jestli vůbec jsem něco zkusila, že jo? No jinak, kdo nevíte, tak na Instagramu dávám někdy sem tam fotky, že jsem tetka, tak teďka se nám poslala fotka, jak prcek leží zabalený v dece. No, cool, je strašně dostumilej. Taková holčička to je, jo? My tomu říkáme, že je to prostě holka, že je strašně takový hezký, hladionký, roztomilej proti klukovi, prostě fakt, kdybyste to viděli, tak je to holka. No, ale když jsem skončila, jo, jaký to znáte to? Že u vás určitě většinou to tak jako je, že u vás mamky vždycky mají nějaký předvánoční úklid. Já většinou, nedělám, nebudu kecat, pak nedělám, prostě normálně uklidím jako vždycky. A říkám si, že mě to ještě jako chystá, já mám zatím jako dodělanou tuhle tu místnost, kde jsem, tak vlastně když jsme stavěli stromeče, tak jsem ji uklidila celou pořádně. A co si budem za ten týden, to není ani poznat, je tady bordel jak v tanku, nebo hlavně na stolích.
na stolích, na stole. Tak tady mám bordelek v tanku, takže to znova budu muset udělat. Ale jako vůbec se mi do toho nechce, třeba jako nechápu to, ne že nechápu, já to chápu, ale já třeba jako i do budoucna nevidím, že by dělala nějaký vánoční úklid, nějaký úplně extra, že bych měla okna navíc, tyjo. Že tam je -7, tak nepolezu ven a nebudu mít okna. Se zbláznili, ne? Že jako nikdy nebudu asi dodržovat takový ten úklid vánoční, že musí být uklizeno úplně eňoňuňo, ani omylem. Nebo třeba za 10 let se to změní, ale pochybuju. Jinak strašně ten vánoční merch, tak se mi strašně líbí a těším se, že příští týden tak nám má přijít ještě merch jakoby na Simu, jsou tu čepice, asi jsem možná na začátku videa o tom mluvila, ale strašně se na to těším. Sice nemám barvu tu, kterou jsem chtěla, ale nakonec je to dost podobný, takže jsem ráda a mega se těším, jednu si nechám. A jinak co se týče třeba vánočního výzdoby nebo tak vůbec tady jako nic není, ani vlastně v minulém bytě. Tady maximálně ty světýlka za mnou a vánoční stromeček. Maximálně jsme dávali ještě světýlka do chodby, aby se neřekl. Ale ty tam byly spíš jenom na okrasu a vůbec jsme to nezapínali, protože na to člověk zapomene. Ale nesrála bych se tady s tím. Možná až do budoucna. OK, pokud jste to dokoukali sem, tak gratuluju. A teďka se trošku svěřím. Zrovna to moc neventuluju, než bych nebo takhle. Nemám až tak, než kamarádu to jo, jako. Ale nemám takový tím, co bych jako věřila nebo takhle. Než bych vám věřila, a ne, kecám, věřím. Ale co se týče toho, já potřebuju nejednoznačný názor od nějaký daný strany, která mě nezná, která nezná jednoho člověka. Znáte takový ten pocit teda, pokud jste to někdy zažili. Měli jste strašně dobrý kamaráda, kterým jste jako věřili, prostě s čímkoliv prostě jste ho brali úplně jako nejvíc, že byste za něj dali ruku do ohně. Pak jste se přestali bavit z určitých důvodů, jo, prostě nebyl žádný kontakt prostě nějakou dobu, řekněme rok. A pomalu se zase jako začínáte trošku bavit nebo oťukávat se, jo. Jak byste na to reagovali? Já nevím, já jako na jednu stranu jsem strašně ráda, protože celý ten rok já jsem potom toužila, ale na jednu stranu, když se to jako pomalu děje, tak z toho mám strašný strach. Jakože, co když se něco pokazí a co když prostě, víte, já nevím, mám strašně spíš v sobě pocity takový, jakože jsem strašně ráda za to, ale zároveň tu danou osobu jako ne, že nesnáším to, ne, jako nenávidím, ono to zní strašně divně, jo. Ale perou se tam jako dvě vlastnosti, nebo dva moje pocity, že toho daného člověka nenávidím za to, co se stalo, a na jednu stranu jako strašně jsem ráda, že prostě se zase začínáme bavit, jo. Já nevím, jak to popsat, jo. No to je strašně divný. Já vím, je to fakt divný, jo. Tyhle dvě jako dva pocity, ale fakt to tak jako vnímám já aspoň. Jak byste to brali vy, kdyby se vám to stalo? Jakože jak se k tomu máte stavit, nebo jako jestli tomu máte dát šanci, nemáte tomu dát šanci, protože pro mě to byl fakt jako jeden z nejdůležitějších osob v mém životě obecně. A tak prostě jako se to zničilo v podstatě a teďka si máte jako vybudovat něco nového. Tak prostě já nevím, jak se k tomu mám stavit. Jestli byste měli nějakou radu nebo nějaký pohled, napište to do komentářů, to si nechte pro sebe a napište mi to spíš třeba, já nevím, do soukromí zprávy na Instagramu, já si to přečtu, třeba odpovím, třeba ne, anebo na e-mail, protože já nevím, ono je to strašně těžké, já jsem třeba o tom chtěla třeba jako mluvit celý jedno video, nebo ne o daný jako o sobě, ale obecně jako o lidech, který jsem potkala jako na YouTube, na Robloxu a tak. A pak nakonec jsem jako z toho sešlo, protože by pak hodně z vás jako věděli, o koho se jedná, což jako nechci. Takže mi to zkuste někam napsat, protože já jsem taková jako bezradná. Jsem poměrně jako, ne že stará to ne, ale starší už jsem toho celkem dost zažila, ale prostě někdy si sama nevím rady, jak se mám v některých situacích jako zachovat a jak to mám vnímat, protože teďka momentálně v mý hlavě maglajs a nevím co dál. A zrovna o tomhle se jako člověk jako může bavit jenom prostě s pár lidma, kterým jako věří. A jako není to prostě zrovna téma, který chcete rozebírat nebo tak, proto jako nechodím do hloubky, ale jenom chci vidět, jaký byste na to měli vy názor, nebo jak byste se vy zachovali a tak. Stále byste, když tak ještě takhle, už mimo, už nebudu mluvit o tom, stále byste o videjko ohledně toho, ohledně mý cesty na YouTube, když to tak blbě řeknu, ty 4 roky, no už to je nějakou dobu, ty 4 roky, jakoby koho jsem potkala, jako musí se nechat, že jsem potkala strašně zajímavý lidi, se kterýma jsem si sedla, nesedla, ke kterým jsem měla odpor, neměla odpor a tak, že fakt potkáte hodně spoustu lidí. I jako mezi fanouškama najdete taky dost zajímavý lidi, ale to chtěla jsem udělat jako video samostatný. Nakonec nevím, protože když jsem si to sepisovala,
tak by to bylo strašně na hodně dlouhou dobu, protože já jsem se vždycky o tom daném člověku strašně rozpovídala. Vlastně ty, co jako se mnou měli nějaký pořádný kontakt, a je to, jako bylo to až jako úplně šílený, na jak dlouhou dobu, já bych se strašně rozpovídala. Protože vždycky v danou tu chvíli jsem si vzpomněla na něco novýho, co prostě mě s tím člověkem jako bavilo, nebo tak. Hrozný. Takže jestli byste chtěli nějaký takovýhle video, tak mi to napište do komentářů, protože to jako na jednu stranu se mi do toho strašně chtělo a zároveň se mi do toho nechtělo, jo, ale taky to nevím, jestli by to někoho vůbec zajímalo, protože vím, že sem tam se někdo podívá zrovna tyhle ty kecací videa. No ale co je důležitý pro vás, koukejte na ten Instagram ohledně toho, teda ohledně Asku, který budeme dělat teda na Vánoce. Jediný, co takhle odpovím ještě jako celoplošně, protože vím, že jsem na to odpovídala snad na streamu, ale nevím, jestli u sebe nebo spíš u Wendy. Tak hodně často v komentářích vidím, jestli jsem už koukala na seriál Wednesday. Koukala jsem, mně se teda třeba moc líbil, jako já byla jsem do toho zažraná. Během celého večera jsem na to, prostě jsem to zkoukala celých 8 dílů. Ale chápu, že ne každý to baví, třeba Wendu to vůbec nebavilo, ale chápu, ten Adamsovi zrovna moc nemusel, nebo nikdy je neviděl. Ale mě to třeba bavilo hodně, takže ono záleží, jestli to někomu sedne nebo ne. Ale mě to sedlo teda jako dost. No, přímě nevím, co z toho splácám takhle na závěr. Já jsem původně chtěla ještě jakoby pokračovat, když se budu malovat, protože včera jsem si pořídila novou paletku na oči, jo? Já se moc nemaluju, ale když už se jdu jako někam malovat, když něco jako jdeme na nějakou akci, tak jako chci, abych trošku vypadala, a ne takhle. Protože, no co si budeme, tam dost lidí a všichni na vás čumějte, že to není zrovna moc hezký, když tam máte kroj pod očima a vypadáte jak smrtka, což co si budeme, já vypadám jak smrtka. A myslím si, teďka, když jsme to byli někdy víkendu, možná jo. Víkendu tak jsme byli v Kolíně, takže v centru. A nějaký klučina nás tam poznal, očividně. Vím, že psal Wendovi, takže tě když tak zdravím. Ale asi podle mě koukáš jenom na Wendu. A Wendu poznal a podle mě ne, mě ne, jo, protože já měla ty kulicha na sobě. Vlasy rozpoštěný, ale prostě jak máte čepici, zimní bundu, šálu, tak byste mě nepoznali. Já připadám si jak sněhulák, nebo vypadám jak sněhulák, ještě jako mrkev, a jsem fakt jako totální sněhulák, takže byste mě nepoznali. Takže jsem si něco pořídila, jak jsem zvědala, co z toho dneska vymyslím. Původně jsem to teda chtěla jako takhle natáčet, jako že bych udělala z toho i vlog, jako kecací, že bych pokračovala. Ale upřímně, moc se mi do toho nechce, protože Alex jsem zrovna expert v tom, jak bych se jako malovala, jo. Já jsem ráda, že si tam něco naplácám a nevypadá to tak blbě. Ale jsem na ní zvědavá, no. Nebo obecně na ty stíny, protože jsou takový neutrální, hnědý, já mám strašně ráda hnědý, tmavší, než jako světlý, barevný a tak, a nevím, jako moc i oblečení, nemusím to barevný, tak to. Ale třeba jednou se do toho taky dokopu a budu mluvit, když se budu malovat, třeba když se připravuju na YouTube videa. To mi vím, že furt Wenda otravoval s ním strašně dlouhou dobu, že Maki, tak třeba když jako se připraveš na ty videa, tak si kecej, ne? A já, no mě se nechce, já se třeba, přiznám se, já se třeba někdy maluju, když to nestíhám, tak se rychle namaluju, když s Wendou točíme videa k němu, tak během toho, co natáčíme, to jste si možná všimli, že jako trošku nemluvím někdy občas, ale občas jako stává se mi to, tak se maluju během toho. Takže to je taky jako rychlovka na 3 minuty, ale jinak to je jako rychlovka na 10 minut, a jako já se rychle soustředím, abych měla všechno hotový, aby to nějak vypadalo, abych neměla hlavně kruhy pod očima, protože já vypadám, jak kdybych měla monokla, jo. Já většinou, jak se maluju, tak to tak tolik není vidět, ale já tady mám pod okem žílu od malá, jakoby od narození. Je modrá, jako fakt modrá, prostě, jak byste vzali modrou fixu a nakreslili tam, tak mám monokla. Takže to je jako rychlovka, takže radši ani nic takového netočím, že bych kecala u toho se malovala, protože nemám malování na půl hodiny. A navíc většinou ještě během toho jim. Zároveň si koukám na seriál, aby mi to trošku uteklo, a zároveň poslouchám třeba i písničky. Sakra, jsem se zase nějak rozpovídala. Já někdy mám tyjo, takový ten potenciál, že chci strašně takhle mluvit. A napíšu, fakt jsem si napsala, i někdy jsem zkoušela to, ale to jsem vymazala, protože to fakt jako bylo hrozný. Jsem si hezky napsala body, že bych jako o čem mohla mluvit. Já to měla během 5 minut, prostě všechno sfrklý a už jsem neměla o čem mluvit, a já. Tak to je úplně jako video úplně k ničemu, protože všechno jsem, jako co jsem chtěla říct, tak jsem řekla. A dál už nevím, co bych jako mluvila. A teďka najednou mi zase huba mela. Můžete mi říct, čím to je? Já nevím, já fakt nevím. Ona je blbý, že jako třeba bych kecací videa měla, ale já moc nemám zajímavý život, nebudu kecat. Já jsem většinou doma, hlavně za počítačem, s Wendou se vidíme jenom, když si jdem pro jídlo. Jinak celý den se skoro nevidíme, maximálně spolu telefonujem. A já vlastně jsem fakt jenom za počítačem a s holkama. To je jako můj potenciální celý den. Je to hrozný, ale jsem taková zalezlá krysa v noře. Jo, přesně tak bych se popsala. Jsem zalezlá krysa v noře.
V noře. Nevím, jako, co se děje pořádně na internetu, protože mě ty teďka budu zprostá. Ty stračky pak mě nebavějí nebo nezajímají. A jako někdy si říkám, sakra, co to v dnešní době je jako vůbec na tom internetu. Ale myslím, že to jsem řekla i v minulém videu, že prostě jako nechápu, co tam je, přijde mi, že tam nic není. A koukat furt jenom na drby, nevím. Chápu, že hodně lidí žije drbama. Já zrovna ne, mě to moc nezajímá, když toho daného člověka neznám. Tak jako nepotřebuju se o něj zajímat. Asi tak. No, já si jdu sestříhat konečně ty simíky, jsem asi v pole, no, jsem tak v jedný pětině. Sice s Vendou tam furt mluvíme, ale je to hrozný nastříhání. Takže já to jdu sestříhat, uvidím, co z toho spatlám, jsem ani ne na třetí minutě, to je hnus. Takže tak, já doufám, že se vám aspoň tohle zase trošku líbilo, co jsem chtěla, tak zkuste mi poradit, napsat na Instagram, cokoliv, kamkoliv a uvidíme, co z toho vyplyne. Takže tak, držte mi palce, ať nemám z toho, jak to říct, ať z toho nemám zbytečné depky. Ne, snad ne, já jsem celkem pozitivní člověk, no občas. Takže tak, mějte se krásně a uvidíme se příště. Takže čus.